Posloucháte IKEM podcast. Zdravé stravování o Vánocích. Někomu to může znít jako dvě neslučitelné věci. Stojí ale sváteční přejídání a nadměrná konzumace alkoholu za to? V dnešním díle IKEM podcastu se zaměříme na sváteční stravování a jak si v tomto období nezadělat na zdravotní problémy. Pozvání přijal pan profesor Jan Pidha, vedoucí laboratoře pro výzkum aterosklerózy v IKEM a také předseda Fóra zdravé výživy. Dobrý den. Hezké odpoledne. Je vůbec možné přes svátky nespadnout do toho kolotoče přejídání? No, je to ohromně těžké, ale zvládnout to jde. A většinou našim pacientům, abychom je pak nemuseli vidět následně s nějakou zdravotní komplikací, tak doporučujeme skutečně se držet takového toho jezdo polosita, pít do polopita. A že asi není taková hamba, jako jindy uvažujeme, nechat nějaké zbytky na talíři. Takže nedojídat všechno, možná co jsme zvyklí, možná bych ještě zdůraznil nedojídat po dětech, pro které ty svátky jsou, a tam někdy skutečně ten dospělý to může odnést tím, že dojídá po dětech, kterým nemusí chutnat některé té věci, a ty děti můžou mít pravdu. Není to úplně zdravé, je to výjimečné, je to jednou za rok, takže bych to úplně nepřeháněl, ale nepřeháněl bych to ani na tu druhou stranu, že skutečně to přejídání není až tak nutné a skutečně můžeme nechat, myslím, bez nějakých velkých výčitek něco na tom talíři. Jak vůbec poznat, že jsme sytí, že už jako nemáme dále jíst, protože víme, že třeba když jíme rychle, tak to člověk na sobě hned nepozná. Tak co dělat pro to, abychom to správně rozpoznali? To je ohromně těžké, že příroda nás jako lidi po těch desítkách, po deseti tisíce let učí, že se máme najíst co nejvíc v tu chvíli, protože pak se očekávala nějaká období hladu, což teď nepřichází. Takže myslím, že ten pocit hladu je může být ohromně zrádný. Kdybych měl říct si nějaké jako v uvozovkách triky, ta skutečně pomalu kousat, užít si každé to sousto. Neplatí už takový ten zákaz konverzace u toho jídla, takže brát to jako společenskou záležitost a u toho jídla mluvit, dát každému tu soustu šance, aby nás obohatilo. A to, co jste říkala, jako necpat se nějak rychle, když právě zvlášť u doktorů se říká, že my jsme zvyklí rychle jíst, abychom jako mohli rychle něco dělat nebo nestráceli čas, tak tady bych udělal tu výjimku, a jsou to svátky klidu, takže i v klidu můžeme jíst, i ti, co jsou to nějaký manažeři a budoucí premiéři a podobně, budou spěchat, takže omezit tu rychlost. Pojďme tedy k těm konkrétním pokrmům. Existují vůbec nějaké zdravější alternativy k těm tradičním českým jídlům, jako je smažený kapr a bramborový salát? Tak určitě ano, kolem Středozemního moře bychom asi spoustu těch alternativ našli, ale zas bych až tak toho smaženého kapra a ten salát neproklínal, že pokud jsou udělány dobře, ten kapr nemusí být smažený. A ryby obecně obsahují velice dobré látky, například omega-3 mastné kyseliny, která nás chrání před řadou cévních hlavně onemocnění. A vlastně bramborový salát je taky udělat výborně, bez těch uzenin a bez všeho, takže úplně bych je neproklínal. A zase možná, jak jsme začínali o tom mluvit, nemusí toho být ohromné množství. Ale za každou cenu bych určitě toho kapra a ten salát nenahrazoval. Nevím, teď si budu vymýšlet, jestli treskou nebo nějakou mořskou rybou, mořskou alternativou a nějakým pro nás ne úplně zvyklým salátem nebo zeleninovým doplňkem. Ale prostě dát si pozor na to, aby ten kapr nebyl příliš smažený nebo aby nebyl smažený vůbec, aby ten bramborový salát obsahoval zeleninu a to, co vlastně z našeho zdraví spíše prospívá. Takže možná ten problém vidíte i v tom, že do těch tradičních vánočních pokrmů se hodně používají ty vysoce zpracované potraviny. Je to možné, ale třeba i ty majonézy nemusí být úplně špatné, pokud jsou dobře udělány a už to není děláno většinou z těch stužovaných tuků, jak se proklínalo v dřívějších letech, takže já si myslím, že těch alternativ je celá řada. Kdybych měl říct si nějaký trošku obecnější návod, držet se spíš k té středomořské stravě i v těch doplňcích, jako co znamená zelenina, olivový olej a podobně. Myslím, že do toho bramborového salátu taky jde nějakým způsobem vpašovat, pokud jste zkušená kuchařka. Já teda ne, ale myslím, že řada kolegů a kolegyň hlavně by si s tím poradila, nebo našich pacientů. Možná lidé, kteří třeba přes rok nejedí tolik sladkého, tak přeci jen o Vánocích si něco dají. Je nějaká zdravá míra toho, kolik můžeme zkonzumovat cukru? Moc ne a většinou ho konzumujeme příliš mnoho, jako obecně, jako naše populace.
Moje rada obecně je, že máme nějaký přísun toho cukru, třeba i naplánovaný na ty Vánoce, a ať užíváme, co užíváme, tak snížit to na polovinu toho obvyklého množství je jako taková nejprimitivnější, ale možná nejúčinnější rada, než odvažovat někde na váhách deci cukru a podobně. Takže co možná nejméně sladit, třeba i nápoje, kávu, čaj a další věci. A samozřejmě v tom cukroví ten asi to úplně ošidit nelze, ale zase tak třeba toho cukroví nedělat tolik a tím to zase lze obejít. To pokušení je přeci jenom opravdu velké, co se týče cukroví nebo i dalšího jídla. Pokud tedy dojdeme do té fáze, že se přejíme, je nám špatně. Jak svoje tělo z takového stavu nějak účinně dostat? No, na to nějaká jednoduchá rada není. Asi bych řekl, dobře nám tak, když tohle děláme, hořký čaj bych doporučil asi. Možná hořká káva. O té kávě se mluví jako hodně tak jako o nezdravém nápoji, ale bylo už opakovaně prokázáno, že káva jako taková vůbec nevadí. Začne trošku vadit tím, že lidé jsou zvyklí ke kávě si dát nějakou rakvičku nebo věneček, čímž to pak i tak dopadá, nebo kouřit. Že jo? To je další jakový zlozvyk u té kávy, ale ta káva sama o sobě, ačkoliv předtím vysela na nějakém zatýkači jako preventivní kardioga a podobně, tak skutečně se ukazuje, že ta káva samotná má spíše antioxidační účinky, že chrání naše tepny před nějakými neblahými vlivy. Takže káva je naprosto dobrá v tomto. Stejně podobně jako třeba zelený čaj nebo tmavý čaj jsou úplně dobré nápoje, takže abych se vrátil k té vaší otázce, tak při tom přejdení asi bych jenom doporučil jako skutečně střídmost a nějaký hořký čaj. Jenom u té kávy mě možná napadlo, vy asi mluvíte o černé kávě, jak je to s kávami doplněné o mléko? Asi by to nemělo vadit, zase nebude třeba tolik dráždit žaludek u těch z našich pacientů, klientů, kterým by to vadit mohlo, ale asi bych nezavrhoval ani to mléko v té kávě. Jak se díváte na půst během Štědrého dne? Nemůžeme si tím spíše uškodit, když se právě po celodenním hladovění najíme hodně večer, nezpůsobíme tomu tělo nějaký šok? Můžeme, pokud to přeženeme zase, ale třeba ten půst znamená, že si můžeme vzít toho kubu, že jo, nalehko. Kdo jako má ten půst naprosto zásadní, tak zase by ne, a to většinou tito lidé nedělají, že potom v těch odpoledních večerních hodinách to nepřeženou. Takže v zásadě bych řekl, že ne, půst nemusí vůbec být nebezpečný, pokud pak večer opravdu to nepřeženeme, o čem jsme se bavili před chvílí, že skutečně tam dojde k přejedení a k nevolnosti, což může opravdu vést pak k závažným zdravotním komplikacím. Když držíme půst, tak je asi důležité, ale aby jsme správně dodržovali pitný režim. Jak je obecně při konzumaci tučnějších a sladkých jídel důležitý? Jednak bychom neměli vůbec tolik těch tučných a sladkých jídel užívat, ale v zásadě naše doporučení 1,5 litru tekutin denně, neměl by to být alkohol a neměl by to být slazené nápoje. Řekl bych, že největším nepřítelem lidstva a možná o těch Vánocích to platí dvojnásobě fruktóza, což je právě obsah v těch slazených nápojích, a s tou fruktózou si naše tělo vůbec neví rady. A pak se nám stí zvýšenými lipidy a dalšími komplikacemi a může to i akutně třeba způsobit nějaké komplikace oblasti slinivky, břišní žlučníku a podobně. Ještě větší problém než slazené nápoje je alkohol. Ta míra, ta denní míra se v průběhu let proměnila. Jaké je doporučené množství alkoholu na den? No, smutná zpráva pro všechny příznivce alkoholu, je to méně než 10 gramů denně. Teď už se odstranila i ta diskrepance mezi muži a ženami, takže je to pro obě pohlaví stejné. Je to vlastně jedno malé pivo denně, takže poměrně málo. Jenom ještě se zmínila ta slaná, sladká a tučná jídla, že tam asi nějaká tak jedno pivo plzeňské, snad nedělám něčemu reklamu, tak si myslím, že může pomoci, ale zdůrazňuji to jedno pivo nebo jedno malé pivo, skutečně může tomu organismu nebo tomu člověku pomoci od těch obtíží při přejedení nějakým tučným jídlem. Zajímalo by mě právě, jestli i takto krátkodobé přejídání nebo nadměrná konzumace alkoholu může být základem pro nějaké dlouhodobější zdravotní problémy. Většinou u většiny z nás ne, ale to nikdy nevybereme dopředu. Můžou mezi námi být citlivější osoby, jedinci, kteří mají už nějaké do té doby tiché onemocnění žlučníku, slinivky, břišní, a tam to může vyvolat jinak takovou super akutní komplikaci přímo během toho přejedení, během toho Štědrého dne nebo během těch svátků, ale pak se to může s tím člověkem vléci třeba týdny, měsíce, nějaké chronické obtíže, které mu pak pokazí život nebo kvalitu života na dalších několik měsíců z hlediska trávicího traktu a podobně. A musíme i my tady v IKEM v souvislosti se svátky řešit nějaké akutní případy?
Asi kardiologové úplně ne, kde by docházelo k nějakým infarktům akutním na základě snězení nějakého jednoho jídla. Spíš si myslím, že se s tím potýkají naši gastroenterologové, že tam můžou vidět ty poměrně nebezpečné záněty slinivky břišní, záněty žlučníků a podobně. Takže obecně v medicíně ano, asi bych řekl, že nejvíce ty svátky, kromě možná o to rinolaryngologie, čili těch, co tahají kosti z krku těm pacientům, tak asi gastroenterologové jsou další na řadě, kteří pak jako vidí ty komplikace z toho akutního přejedení. Chtěl bych se chtěla zeptat trochu obecněji. Existují nějaké specifické potraviny, které bychom měli zahrnout do své stravy pro posílení imunitního systému během tohoto zimního období? Asi ne, zase bych zdůraznil takové ty běžné rady, jako 5 porcí zeleniny a ovoce denně, s tím, že by ta zelenina měla převládat. 3 porce zeleniny, 2 porce ovoce denně, pohyb a otužování, ale nějaké specifické jako potraviny na to, abychom si zvýšili imunitu, nejsou. Určitě bych nedoporučoval nějaké preparáty z lékáren, vitamíny C a podobně, nějaké nadměrné množství. Neukazuje se, že by měly nějaký příznivý vliv na prevenci třeba infekcí, chřipek a podobně. Jenom můžu se doptat na těch 5 porcí. To je jak velká porce? Znamená to třeba jedno jablko? Většinou to odpovídá jedna mrkev, jedno jablko. Mm-hmm. A je podobné jako druhy zeleniny, brokolice, že? Taková ta jeden, něco jako u květáku, ta jedna růžička v úvozovkách a podobně. Takže není to zase úplně nějaké ohromné množství. Zase neho sníst asi najednou, že to by mohlo řadu lidí odradit od toho, ale jako během toho dne na to myslet. Jak u vás doma vypadá tradiční štědrovečerní večeře? Hodně tradičně, jako nedržíme úplně půst, je tam ten Kuba přes ten den a večer je ten kapr s tím salátem, ale to opravdu dodržujeme, že v tom salátu nejsou nějaké uzeniny, je tam skutečně například olej, který je tedy rostlinného původu a podobně, takže úplně špatné svědomí nemám. Smažený kapr je teda, to musím říct, že to ano, ale je to jednorázové. Rozumím, tak já vám moc děkuji, že jste přijal pozvání do našeho podcastu a přeji hezký advent. Já děkuji za pozvání a taky všem přeji hezké Vánoce. IKEM Podcast.